Ale u památníku národní třídy už by měla být aktuálně předsedkyně poslanecké sněmovny parlamentu České republiky Markéta Pekarová Adamová. Pojďme se přesunout na místo. Tak co vy osobně máte spojeného se 17. listopadem? Já si zejména připomínám to, že máme svobodu a demokracii, která skýtá celou řadu možností. Od toho, že už nám nehrozí za například to, že projevíme svůj názor vězení, až po to, že můžeme realizovat své talent a to tak, že nám do toho nikdo nemluví, že nám nikdo neurčuje, co můžeme nebo nemůžeme třeba studovat, kde můžeme a nemůžeme pracovat. Nikdo nám nedává umístěnku a podobné věci. Takže je to ten životní styl, který teď žijeme a který je úplně těsně úzce spjat s tím, že nám tuto svobodu a demokracii naši předci vybojovali. Já se možná jenom doptám, byl slyšet pískot, když jste přišli s panem předsedou Senátu Vystrčilem, tak je to právě jedna z těch věcí, které nám demokracie umožňuje? Je to přesně tak, je to jedna z těch věcí, kterou nám demokracie umožňuje, nikdo nikoho za to nezavře, nikdo nikoho za to nebude popotahovat a to je právě přesně ten projev toho, co jsme získali před 35 lety a co bychom si měli chránit a bránit, protože v mnoha částech světa to zdaleka není samozřejmé a v mnoha částech světa už jenom za takovýhle projev nesouhlasu přijede zkrátka policie vás zavřít, takže tohle bychom si měli cenit a měli bychom si to chránit. Díky. A na stejné místo, tedy u památníku národní třídy, přišel také další člen vládního kabinetu, ministr zahraničních věcí Jan Lipavský. I podle něj je 17. listopad jedním z nejkrásnějších svátků, které v Česku máme. To byl začátek svobody a demokracie v naší zemi. Vidíte, že i zde probíhají protesty, ale to samozřejmě v době totality nebylo možné, takže je potřeba si to pravidelně připomínat. A myslím si, že to je jeden z těch nejkrásnějších svátků, který máme a který je opravdu živý a lidé ho aktivně slaví. To si myslím, že je na 17. listopadu asi to nejkrásnější. Já myslím, že svátek je určitý moment zastavení a je dobré se třeba podívat na něco z historie, dostudovat si například nějaké znalosti, které člověk běžně nemá a v tom denním schonu se k takovým informacím nedostane. Co byste řekl těm lidem, kteří na vás pískali, když jste sem přišel? Že je to jejich demokratické právo a dneska si připomínáme i jejich právo takto se vyjádřit. A teďka jdu na ministerstvo zahraničních věcí, kde uděluji medaili ministra zahraničních věcí již po třetí, takže to je skupina velmi zajímavých osobností, které se zasloužily o českou diplomacii a já je touto formou v den Mezinárodní den studentstva a boje za svobodu a demokracii ocením. A kdo vás to naučil? Potom večer je nějaká akce v Národním divadle a budu trávit taky čas s rodinou. Thank you.